Naposledy jsme si představovali novou krásnou recepci, čipový systém a nové šaty. Dnes se podíváme do nových zrekonstruovaných prostor. Části věnované výuky plavání a naší plavecké škole. Z prostor bývalé dámské šatny vznikla velká aklimatizační herna, kterou samozřejmě ještě vybavíme. Vzniklo zde zázemí pro kočárky, pro maminky, které pojedou s dětmi na výuku, a samozřejmě velké zázemí pro plaveckou školu. V těchto prostorách bude sídlit plavecká škola a tady vidíme její zborovnu. Při modernizaci a rekonstrukci každého areálu je třeba myslet i na jeho zaměstnance. A my se teď nacházíme v šatně pro ženy. V této dlouhé chodbě k novému dětskému bazénu počítáme s permanentní výstavou všech škol, které k nám jezdí s dětmi na plavání. Zde vidíme technologie nové parní komory. Parní komory jsou dvě, jsou společné pro ženy i muže a každou parní komoru si před použitím můžete umýt. Jak vidíte, bazén máme napuštěný, čekáme jenom na oficiální vyjádření a přesný datum ministerstva zdravotnictví, kdy může být spuštěn provoz. Společné prostory jsme vybavili sterilizačními jednotkami proti covidu. Toto je kapacita bazénu při 15 m² na jednoho návštěvníka, zatím k nám nikdo nesmí.